Krásný den, já vás zdravím tentokrát z České republiky, i když video samozřejmě bude k tématu Madeira a život na Madeiře, tak jsem se rozhodla natočit tohle spontánní video, když čekám v České republice na technickou kontrolu mého auta a odběhla jsem si do lesa a hodit si takový relax a napadla mě právě tady tato myšlenka, co vlastně za 3 roky toho, co jsme na Madeiře, tak co mě chybí z té České republiky a co naopak tam vůbec nepostrádám. A nebo obráceně, a co na Madeiře se mně líbí, a naopak úplně teď už třeba po těch 3 letech těch zkušeností tam, tak s čím úplně tak nesouzním. Co se týče toho, co mi opravdu chybí po těch 3 letech, co větší část našeho času teda trávíme na ostrově Madeira, tak co mi schází, co se týče právě té České republiky. A v tomto videu upozorňuji akorát na to, že se budu snažit nemluvit tak úplně o těch nějakých politických věcech. Těm já se snažím úplně vyhýbat. Ale spíš se budu soustředit i na to, co vám může takhle chybět pocitově, když se někde právě přestěhujete z té České republiky, kde máte prostě ty svoje kořeny. A kde jste se narodili, protože mluvím samozřejmě především k Čechům nebo i k Slovákům, protože ta země je mi hodně blízká a dřív jsme byli přece jenom Československo a ne Česká republika. Já, když jsem si tady takhle vyběhla od toho autoservisu, kde jsem nechávala to svoje auto, tak jsem si uvědomila to, že opravdu na Madeiře mě chybí prostě ty naše krásné české lesy. Kde můžete zaběhnout do toho lesa a chodit takhle prostě křížem krážem přímo přes ten les, to se vám na Madeiře hned tak jako nepovede. Tam se musíte držet většinou stezky a ty stezky jsou vybudované, protože tam jsou opravdu strmé srázy, A takové ty plošiny, náhorní plošiny, třeba když vyjedete nahoru opravdu na tu náhorní plošinu, kde to vypadá jako rovina, tak máte zase porostlé porostem takovým, že mezi tím ani neprojdete. Jo? Takže musíte hledat vlastně taky ty stezky, anebo jít po cestě. Což pro milovníky přírody není úplně to pravé ořechové. Jsou tam i lesy směrem k Pico Areiro, kde se někde v těch lesích jako projdete, ale opravdu je to velmi, ale velmi omezené. Takže to je to, co mi tam hodně chybí, jako naše krásné české lesy. Například kdo z vás, kdo už na Madeiře byl, kdo jste vyzkoušeli tam ty různé stezky, tak asi pochopíte, o čem se snažím tady v tomhle videu mluvit. Prostě to trekování a tady ty procházky jsou tam úplně ale jiné, než jsou u nás právě v té České republice. A takové plus zase. My v České republice nemáme oceán, nemáme takovou tu energii a sílu tady tohoto živlu, který mě naopak na tom ostrově fascinuje. A další věc je počasí, na které spoustu lidí tak nějak sází, že když se vlastně přestěhují na ten ostrov, takže budou mít jenom takové ty sluníčkové dny. Já už jsem o tom mluvila v jednom z videí a není tomu tak, prostě špatné počasí je jak na ostrově, tak všude jinde. Počasí je to jediné, co my snad lidstvo neovládáme, aspoň neovládáme teda natolik, aby
aby jsme si mohli nadiktovat, jaké počasí zařídíme. Takže tomu se musíme spíš poddat a přizpůsobit. A ano, Madeira je vlastně uprostřed Atlantského oceánu, kde je ovlivněná golfským proudem. Teploty u toho pobřeží jsou velmi příjemné a hodně stabilnější než naopak na Madeiře v horách. A to vlastně činí Madeiru příjemnou pro nás, kteří máme rádi teplo a vyhledáváme to teplo i v tom zimním období. Protože v České republice se nám samozřejmě to zimní období zdá strašně dlouhé. Musíme topit, jsou mrazy, když chceme odjet třeba na 3 týdny z domu, tak musíme zabezpečit, buď tam musíme nechat teda temperovat to topení, když odlítáme třeba v zimním období, nebo musíme tu vodu vypustit, čekají nás prostě tady tyhle úkony, navíc ten dům samozřejmě potom trpí, když ho takhle zakufrujeme. Je to vlastně i to, co nás nějakým způsobem takhle hnalo do těch teplejších krajin. Určitě to nebyla situace třeba nějaká politická u nás. Samozřejmě i tyhle věci se prolínají potom do toho, když člověk uvažuje o tom, jestli odejde z té svojí rodné země a prostě někam jinam se jako chce přestěhovat, tak co všechno ho k tomu samozřejmě vede. Tak těch věcí, které nás k tomu vedly, bylo hodně. Napsali jsme si to takhle na papír, měli jsme několik destinací takto vyhlídnutých. O tom píšu já právě i na svých webových stránkách. A samozřejmě, že jsme si u těch destinací studovali i právě tu ekonomickou situaci, která země nebo který ten ostrov, ke které zemi patří a co nás tam čeká. A když budeme chtít podnikat tam a budeme tam chtít být rezidenti, tak jak třeba na Madeiře, my jsme se nakonec rozhodli, že koupíme nemovitost jako nerezidenti a že tam budeme přebývat jako nerezidenti. Což má spoustu třeba nevýhod oproti tomu, když se rozhodnete přestěhovat do toho místa a chcete být rezidenti, ať už se to odvíjí od placení daní právě z toho podnikání nebo od zaplacení daně, když kupujete nemovitost a nebo naopak třeba prodáváte pak nemovitost, tak tam samozřejmě ty daně jsou pro ty nerezidenty velmi vysoké, můžou vás překvapit. To jsou všechno věci, které je potřeba si zjistit, než se vlastně do té dané země rozhodnete prostě přestěhovat. Aspoň tam přebývat třeba větší část svého života, nebo prvně třeba tu menší část. A ještě zůstávat v té svoji rodné zemi. Ale samozřejmě ne každý si to takhle může dovolit a jako nastavit, jo? Protože kdo nepodniká a kdo naopak se chce takto přestěhovat právě do cizí země se záměrem, že zrovna tam chce hledat zaměstnání, že tam chce mít nějaké sociální výhody, tak tohle všechno jsou věci, které je potřeba si opravdu hodně důkladně zjistit. Nezůstat u toho, něco si přečíst nebo něco si vyslechnout od nějakého youtubera nebo od někoho, kdo prostě vám podá nějaké částečné informace. Vždycky si to ověřit i snažit si to ověřit samozřejmě na úřadech a ověřit si to i prostě z těch jiných zdrojů, aby vás spoustu věcí takhle nepřekvapilo. A od tohoto tématu se budu snažit už teď trošičku odstoupit dál
A zase říct to, co mě fascinovalo, když jsem se teď na chvíli vrátila do té České republiky, a tak mě fascinovala i ta rovina, jo, protože Madeira je prostě hodně hornatá, té roviny si tam opravdu moc neužijete a já mám ráda třeba cyklostezky u nás vybudované, jo, v České republice, kdy si můžu zajet na brusle, kdy si můžu zajet na tu pohodovou jízdu na kole, i když já mám ráda horské kolo, ale zase to horské kolo na Madeiře taky nevyužijete. Tam to využijí akorát bajkeři, kteří prostě si to nechají to kolo vyvézt někde nahoru a pak jedou bezhlavě nějakýma stezkama, kdy jim prostě hrozí to, že si rozbijou akorát tak nos a sjedou takhle obrovitánský kopec dolů, ale není to na to příjemné ježdění prostě na kole, na které my jsme zvyklí právě v té České republice. Takže jsou věci samozřejmě, které vám potom začnou chybět, když se ocitnete v krajině, která je opravdu jiná než ta krajina v té České republice. Samozřejmě vám to nehrozí takové srovnávání, když se odstěhujete třeba z České republiky, dám příklad do Německa, jo, nebo do Rakouska. A tam ta krajina je hodně podobná, i ty podmínky a na to živobytí, a teď nemyslím jako co se týče financí, ale spíš na to, na ty teplotní rozdíly, že tam jsou hodně podobné té České republice, tak tady to srovnání třeba ti lidi nemají zas takové. Ale když se opravdu ocitnete někde, kde ty podmínky teplotní právě, klimatické, tak správně řečeno, jsou jiné než v té České republice, tak potom hodně věcí začnete nějakým způsobem srovnávat a posuzovat. A co se vám za tu dobu, co už jste se třeba přestěhovali, co je vám tam příjemnější, co naopak ne, co vám prostě takhle chybí. Ještě bych možná v tomto videu se snažila zmínit, no a teď tady třeba skřekal pták, a to je to, co mi na té Madeiře hodně chybí, ne? Ptáčci tam jsou, ale je tam na můj vkus málo zvířat. Já tady prostě v té České republice uvidím, a tady jsem na Kašavě, to je blízko Zlína, a tady třeba kousek v Trnavě a jdou vidět třeba bílí daňci. Jo, to jako ve volné přírodě. Potkáte tady srnky, zajíce, a prostě je tady spoustu zvířat, i ty divočáci, medvěd tady je prostě, jo, ta rozmanitost jako a opravdu těch zvířátek je v té České republice prostě o moc větší, a to mi třeba na Madeiře chybí, jo, to mi opravdu chybí. Tak, auto jsem úspěšně převezla. A vlastně, jak jsem jela po cestě, tak mě napadly další věci. Tak jdu podél potoka a prostě strašně moc komárů. A strašně moc komárů a takové ty čmelky. Tak to mě určitě u nás nechybí na Madeiře. Ale nechci říct, že komáři tam jako nejsou vůbec. Čím níž a čím teplej, tak samozřejmě komáři tam jsou. My jsme v nadmořské výšce 500 metrů, takže my je tam nemáme až tak, ale když je hodně teplo, tak je tam máme prostě taky. No ale co mě určitě nechybí v České republice a co jsem zjistila, že na Madeiře je a vyskytuje se, a můžu fakt jako poctivě říct, že a jsem to ze začátku vůbec nevěděla, protože jsem se s tím nesetkala prostě v naší domácnosti, a tak jsou šváby, jo? Nic, po čem člověk touží to mít v domě, ale vlastně vím, že se mě jedna paní ptala na to, jestli tam šváby jsou, a já jsem jí tehdy říkala, ne, nejsou tam šváby, protože já jsem se s nima prostě nesetkala. Ale vím, že zase v té nízké nadmořské výšce se vyskytují se hodně teda na jihu, Funchal, tady ty, a ta jižní část vlastně toho ostrova. A já jsem na to došla tak prvně, že jsme byli obhlížet restauraci, která byla na prodej,
a která teda už byla dlouho vyklizená. Ona je nad Pol de Mar na jižní straně, ale je celkem už vysoko, myslím 400 metrů nad mořem. No a jak jsme tam procházeli tu kuchyň, tak tím, že tam asi probíhala nějaká deratizace ještě po tom, co to vyklidili, a tak to bylo posvěté prostě těma švábama, oni to ani neuklidili, ty mrtvé šváby. A to bylo fakt jako nechutné. Ale tak to tam prostě vím, že to tam prostě je, jo, takže teď, pokud se mě někdo už ptá, tak mu zodpovědně říkám ano, šváby se tam vyskytují. Asi byli převezeni na lodi, tak jak myši, krysy a podobně. A prostě jsou tam asi takovou tou součástí. Ale, jak jsem zmínila, nejsou všude. Jo, my máme kolikrát otevřeno celý den garáž, máme otevřené dveře dovnitř a jediné, co nám tam vběhne, tak zaplať pambu ještěrky, ani myši, ani krysy a zaplať pambu vůbec žádní šváby. Takže to je takový další poznat. No a když jsme u toho auta, jak jsem zmiňovala, že já vlastně dneska dělám technickou na mojem autě, tak na Madejře konkrétně to funguje tak, že technickou musíte dělat vlastně každý rok. Vychází tam teda levněji než u nás, asi na nějakých 35 euro. A dokonce tam jezdí takový pojízdný vůz, že nemusíte, byť je ten ostrov tak maličký, a tak vy nemusíte prostě z jedné strany ostrova na tu druhou, ale můžete si zjistit, kdy je tady tento vůz pro tu technickou kontrolu přistavený v nejbližším městečku nebo dědině a tam prostě zajedete s tím svým autíčkem, chviličku tam počkáte, zaplatíte 35 euro. A můžete odjet. Akorát vás to čeká, jak jsem zmínila, prostě každý rok. A když už jsme ještě u těch aut, tak ještě zmíním to, že vlastně na Madejře jinak je ten vozový park je mnohem starší, než teda u nás v České republice. A tak, jak prostě se apeluje všude na to, že právě se dělají ty emise kvůli tomu, aby prostě nebyly zbytečné spaliny v ovzduší, ty, které tam nemají být, anebo jsou prostě extrémně škodlivé, tak tam díky tomu starému opravdu vozovému parku, tak cítíte to, že když jste na té jižní části ostrova, kde vlastně se nejvíce pohybují auta z toho důvodu, protože tam lidi přejíždí do práce a z práce a je tam spoustu ubytování, takže opravdu tam ta soustředěnost vlastně těch aut je úplně největší, tak tam cítíte prostě v některých dnech opravdu ten smog a zápach a poznáme to hlavně my, kteří jsme ze severu, protože když já přejedu fakt z toho severu na ten jih, tak mi to tam nevoní, jo, je to tam prostě cítit. No a když vzpomenu zase nějaké to cenové srovnání, tak tam se platí celkem dost vysoké daně, silniční daň, potom platíte tam i za to, že pokud byste si tam chtěli třeba svoje vlastní auto nechat převést, a tak si musíte to nechat úřadu zhodnotit, protože oni tam víceméně zohledňují ročník toho automobilu a spoustu dalších věcí. A oni vám vyplivnou nějakou daň. A můžu říct, že ta daň je opravdu vysoká. A proto, když někdo uvažuje o tom, že se na ostrov přestěhuje a že si převeze svoje auto, tak si musí spočítat, jestli se mu to vůbec vyplatí, protože i ta doprava je drahá, nečeká ho jenom ta daň. No a potom ale, když se rozhodne, že vlastně si to auto koupí přímo na tom ostrově, tak musí počítat s tím, že je to tam minimálně o těch 20% všechny ty auta takhle dražší, než jsou u nás v České republice. No a další poznatek ještě, který mě takhle napadl, tak díky tomu, že vlastně počasí nahrává na Madejře tomu, že se tam dá pěstovat třeba brambory až 3x do roka, tak vám možná napoví to i k tomu, že tam všechno prostě jednou tolik roste,
Tak jak u nás v České republice, tady máme prostě to zimní období, kdy všechno spí. A tam samozřejmě ten útlum v té zimě je taky, ale prostě díky tomu, že tam nemrzne, a tak pořád něco bují a pořád něco roste. No a oni si tam s tím se snaží vždycky poradit tak, že všechno stříkají. Je to teda ještě mnohem agresivnější, než je třeba Roundup. Sice se to dává na nějaký na nějaké povolení a podobně, ale prostě to tam seženete. A když se podíváte na ty zemědělce, tak to tam valí ve velkém. A určitě, pokud někdo počítá s tím, že tam bude prostě mít tu zeleninu a ovoce jako v té biokvalitě, tak to jsem si myslela i já, ale jako po tom, co vidím kolem sebe, tak už tomu opravdu jako nevěřím. Jo, takže to, co se tam vypěstuje, nevím, jak na to mají prostě normy, nevím, kdo to tam jako sleduje, ale prostě vidím, co tam jako ti zemědělci používají. A my těch zemědělců kolem dokola máme celkem moc. Takže to je taky takovýto poznatek. No a co jsem chtěla ještě, tak určitě bych se ráda zmínila potom v nějakém dalším videu, které natočím, tak bych se ráda zmínila i něco zase ke koupi nemovitosti na ostrově. A to bych se ne ráda zmínila jenom tak sama, ale přizvala bych si a jednu moji kamarádku, která taky koupila nemovitost na Madejře, která ji koupila jako investiční nemovitost, má tam a s tím už svoje zkušenosti. A já bych vám řekla vlastně tady v tomto rozhovoru, který chystám, tak bych se vám snažila přiblížit a hlavně pro vás, kteří třeba o tom uvažujete, ať už se přestěhovat na ostrov, nebo tam koupit právě tu investiční nemovitost, anebo uvažujete, že si tam koupíte nemovitost, kterou potom budete prostě využívat většinu času třeba v důchodě. Těch důvodů spíš, proč tam chcou lidé právě z České republiky kupovat nemovitost, je samozřejmě mnoho. Já se tady s těmito lidmi samozřejmě setkávám, protože jim pomáhám s tímto procesem a dávám jim určitě už potom pro ně i cenné rady a nejenom to. A samozřejmě se snažím s něma celý tady tento proces projít a vlastně většinou je nestojím ani o to euro navíc, ale to v tomhle videu nechci nějakým způsobem rozebírat. Chtěla jsem jen zmínit to, že chystám právě rozhovor s tou mojí kamarádkou. My si napíšeme nějaké otázky a odpovědi. A já věřím tomu, že právě pro ty z vás, kteří uvažujete o té koupité nemovitosti na ostrově, takže to pro vás tady tohle video, které chystám, bude hodně velkým přínosem. Natáčím, jak jsem nakonec dopadla. A totálně jsem zmokla a ještě mě chybí poslední pucle, to je STK. Já doufám, že to už dopadne všechno dobře. Já budu moc ráda, pokud se vám video líbilo, ať mi dáte like. A pokud chcete víc vědět o životě na Madejře a ve srovnání i s životem u nás, České republice, tak určitě dejte odběr, ať vám žádné další video neuteče a já se budu těšit zase příště na viděnou.